Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase vánoční líčení a tentokrát jsem zvolila takovou růžovoučkou barvičku, tady takovou třpitivou a výrazný takový cut crease, nebo tak aspoň teda snaha byla, moc se to nepovedlo, ale myslím, že to dopadlo docela dobře a k tomu jsem teda zvolila i červený rty, kterých se teda vůbec necítím a nemyslím si, že mi nějak slušej, protože je to na mě fakt takový až moc výrazný a já nevím, mě to strašně zvýrazňuje takový divný tvar pusy, nebo já nevím. Třeba jiný tmavý rtěnky mi to nedělají, jenom ta červená. Takže tohle je teda líčení dnešní. A pokud teda chcete vidět, jak jsem ho vytvořila, tak můžete koukat dál. Takže dneska budu používat palatku Warm Shimmer od Zoevy, ona je krásně třpitivá. Hodí se na Vánoce, má krásné barvičky, já vám ukážu celou. No a já se vezmu nějakou světlou hnědou, třeba jako tuhle. A tu nanesu do záhybu oka. Tohle bude teda naše přechodová barva. Zkusím další barvičku, nějakou tmavší hnědu pro změnu. A já si zkusím vzít tady tuhletu. A vezmu si ještě tyček od Mua. A snažím se to nanášet teda až nad to víčko. Teď vezmu tady to lepidlo na... podkladovou bázi na třpitky a tu nanesu přes celý pohyblý víčko. A vezmu si tady tyhle, tady ten pigment od Essence, který je fakt nádherný. A pokud jsem nevěděla, jak ho použít, tak ho použiju tady na to líčení, je krásně takový světle růžový. A nalepím ho tam, kde jsem to dala to lepidlo, to primer. Přesto ještě můžu nanést tady tuhletu nějakou třpitivou bílou. Nebo tady tu růžovou, to je jedno. Tady to je do víc do růžova, tak tu. Ono se to pěkně spojí. Tak, tady ten základ máme. A teďka si vezmu tady tenhle ten uší štěteček. A tady tu tmavě hnědou. No a tu nanesu teda silnějc, takhle do toho záhybu. A rozblendím směrem nahoru, takhle to tahám. Tak, vezmu se tady tenhle ten skosený štěteček a tady ťuknu do té černý. A tu dám teda takhle křasám. A tentokrát ta linka bude taková fakt jako jemná a trošku taková kouřová. Takže já ho takhle dám křasám a trošku vytáhnu nahoru.
Ty jsi to udělal takový kouřivý efekt. A teď už jenom řasenku. Teď si půjdu teda dodělat druhý oko a zbytek make-upu. Tak teď si tady vezmu zase nějaký bílej stín a ten nanesu teda pod obočí. A teď si vezmu ten tmavě hnědý stín, který jsme teda používali. Používali jsme ho. To je potřebu štěteček. Aha. A no, ten tmavě hnědej a ten dám teda podél spodních řas. A trošku ho teda rozblendím společně nějakým světle hnědým stínem. A do vnitřního koutku teda ještě naneseme nějaký jakože třpitivý stín. A já si zase použiju tady tenhle ten štěteček. A nanesu tam třpitivý bílej stín. Aby jsme ještě to okolí teda oči zvětšili, tak zase použiju bílou tušku na waterline. A zase řasenku. Teď jdem konturovat a já si vezmu zase bronzer od Maybelline. A teď tvářenku, já si vezmu tady tu krásně zářivou od Alverde v odstínu Flamingo. No a na Vánoce nesmí chybět rozjasňovač, takže já si vezmu tady ten stín od kosmetiky a jen uzoučky štěteček, až ho najdu. A nesu takhle na vrcholek lícních kostí. No a jelikož teda budou Vánoce, takže já risknu i červenou rtěnku. To je úplně ten make-up, co mám na puse. Tohle mám přirozená barva rtů, nic moc, spíš vypadám zimně jak mrtvola. No a já se vezmu tady ten matnej lesk od Essence v odstínu, asi red, Silky Red. A ten teda nesu přes toho pusu, ale nevím, mě to prostě nesluší. Vidíte, že mi to prostě fakt nesluší a vypadá klaun vždycky. Tak tohle teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí, že ho třeba vyzkoušíte na Vánoce a to je prostě strašný věc, mě se to nelíbí. No a tak jo, prostě tak, že to je takový cut crease trošku nepovedený. Ta rtěnka mě taky trochu děsí. No a tohle teda celý a já se samozřejmě těším zase u další videa, nevím, jestli ještě bude nějaký vánoční líčení, tak si řekněte a já se samozřejmě těším zase u další videa, mějte se krásně, ahoj.